Hele, já vás zdravím. Dobrý den. Pionýr, montáž karburátoru z minibajka, konkrétně z minikrosky, ono je to stejný, do motoru, do pionýra. V minulém vlastně videu jsme viděli, já tam namontoval karburátor, zkusil se vlastně start, jak to chytne, to poběželo. Běželo to hezky, psali jste si o jízdu, zkusím jízdu. Hadička připojená, to tam si myslím docela tak nějak hezky sedlo. Jenomže já jsem ji nechtěl samozřejmě moc jakoby zlomit, jo, protože klasický karburátor u Pionýra tento připojení má takhle rovně. Teď je tady takový vlastně ohyb, takže když jdeme sem, tak jsem zjistil, že když tam budu mít čtvrt nádrže benzínu, a tak by to nefungovalo, takže aspoň půlka benzínu, ale benzín zapnem, jo, krásně to tam nateklo. Teď koukám, on to má vlastně dva kohoutky, jo, jeden klasický, plus je tam ještě kohoutek na karburátoru. Taková výhoda. No, plynová rukojeň, jak jsem to vyřešil, věřte tomu nebo ne, neskutečný. Ono to má stejný průměr, ta minikroska má prostě stejný průměr plynový rukojeti té středové díry jako Pionýr. Takže to nám opravdu sedlo, až jsem se tomu opravdu sám prostě divil, jo. Jasně, to připojení toho lanka, ono by bylo hezčí to mít, já nevím, třeba u té páčky, jo, ale kdybych natočil takhle řídítka, tak to lanko by bylo moc naplý, jo, tak to je ten důvod, proč to mám takhle blbě. Takže ho zkusíme nastartovat, a uvidíme, jak se to bude chovat a uděláme nějakou kratší projížku. Tak uvidíme, chytne. Jo, teď je to bez sítiče. No, zkusím to zatím. A zatím tady na zahradě uvidíme. Jako jo, no, ono to neběží špatně. Zase jo, podle mě ten spodek tam není, no, ale volnoběh jako takovej špatný není. Co myslíte? Přátelé, ono se to dneska fakt mračí. Já se bojím, že bude pršet, jo. Tak já to zkusím jenom tady na naší cestě, jak se říká. No a až bude třeba lepší počasí, tak bychom mohli zkusit tu projížku nějakou delší, jo. Ale fakt to je neskutečný ten volnoběh. Ten volnoběh to má fakt krásný s tímhle tím karburátorem. Thank you.
No, tak, hele, taková sranda, no. Nejelo to špatně, hrozně se mi líbí, že s tímhle tím karburátorem to krásně drží volnoběh. Ten volnoběh je takovej... Není chaotický, jo, je furt stejný, furt ty otáčky jsou prostě krásně stejný, hezky takový nadávkovaný. Spodek plus minus stejný, vršek, no přijde mi, že to jde trošku víc roztočit, jo, ten motor, ale může to být můj subjektivní pocit. Ono nebo to tady fakt ten kousek jenom na zahradě. No a tady na této tý cestě, ty koukám, že mi utíká pes. Kde je? Tady, vidíte ho? To je hrozný. Pojď zpátky, pojď žime, pojď sem. A to prostě člověk moc jakoby nepozná, jo, jenom že už na mě spadlo pár kapek a docela mi to štve, takže dneska na tu projížku budu mít smůlu, ale příště to zkusím fakt dál, vemu helmu, kameru do helmy a aspoň třeba 5 km nějaký kolečko. Jinak, jak jste mi někdo psal v těch předchozích videích, jak jsem na tom Pioneerovi jezdil, je to asi pravda, no, že prostě původní majitel tam přehodil kolečka převodovce, protože mezi 2-3 je extrémně velký jakoby propad, jo, jednička jde roztočit, dvojka hned těsně zatím, ale ta trojka, to je špatný, no, ale mi se to nechce půlit, já jsem to prostě, ale to by se opakoval, jak jsem tomu Pioneerovi přišel, no a už prší. Takže tak, ale ten karburátor z toho minibajka nebo z té minikrosky, ten mně přijde fajn. Karburátor z té sekačky, nebylo to špatný. Karburátor originál, Jikov, znáte mě, jaký na to mám názor. A karburátor vlastně z motorový pily, ten se mi rozchodit bohužel nepovedlo. Takže zatím tohleto podle mě vede, ale projížku nějakou delší spolu uděláme. No a akorát začalo pršet, přátelé. Takže já to jdu skovat a uvidím se s váma příště. Fakt to počasí je dneska hnus. Jinak jak vidíte, jo, opakoval bych se různě tyhle ty spojky, jak je to udělaný. To je ten důvod, že já prostě vůbec nechci do toho Pioneera, aby byly nějaký takzvaně nevratný zásahy. Je to prostě pokus, který mě baví, nic víc. Nic víc tam prostě nehledejte, čistě pokus. Ale nechci, aby ty úpravy byly nevratný. Takže proto je to udělaný tak, jak je to udělaný.